tomto videu si ukážeme správnou hygienickou péči o zuby bez rovnátek anebo s fóliovými rovnátky Invisalign. Klasickým základním kartáčkem čistíme zuby 2krát denně, případně dle potřeby vícekrát. S fóliovými rovnátky je nutnost zuby čistit po každém jídle před opětovným nasazením rovnátek na zuby zpět. Technika spočívá v krouživých pohybech zejména podél linie dásní. Kartáček tedy vedeme z poloviny na zubech a z poloviny na dásních. Nezapomínáme na čištění kousacích plošek a plošek z vnitřní strany zubů. Dále bychom si měli osvojit použití solo kartáčku alespoň 1krát denně, například k večeru u televize. Opět kartáček vedeme podél linie dásně. Snažíme se, aby štětinky podčišťovaly dáseň. Samozřejmě nezapomínáme na vnitřní plošky zubu i těžko přístupných pro klasický kartáček, zejména vzadu kolem šestek, sedmiček a osmiček. Po případě oblasti předních zubů ze zadní strany, kde máme třeba po ortodontické léčbě nalepený retenční drátek. Použití mezizubních kartáčků jednou denně je samozřejmostí. Ty používáme zpravidla alespoň 1krát denně, při krvácení dásní i 2krát denně. Krouživé pohyby a jemný tlak nám zajistí šetrné pročištění těchto prostor. Odměnou pečlivého čištění nám budou krásné a zdravé zuby a dásně.